Učivě, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji Učivě, dobrý večer. Tu jsem ráno čet v novinách, že někde na Plzeňsku nebo kde napadlo káně cyklistu. Mému vlítlo na hlavu. Ale to jsem viděl, že poprvé se stalo už asi před 10 lety ve Skotsku. Tam to došlo tak daleko, že to káně čekalo na toho cyklistu každý den. A vždycky, když šel, tak na něj lítalo a on říkal, že se mu jednou zarylo drápama do těla. Pak už jezdil v takový helmě, na který měl takový bodce, že si jako nabodne to káně nebo co a různý takový. Pak nakonec tam měli nějakou cyklostezku ve Skotsku, kde ty káňata si oblíbili napadat ty cyklisty. Tak vymysleli takový antireflexní pásky, že si to dali na hlavu, na přilbu, aby to plápolalo a dělalo takový jako plašící efekt. To jsou káňata. A to nepíšou, co dělají straky. V Austrálii straky to vás štípne normálně do ksichtu drze. A my máme na Smíchově straky, mě taky nesnášej. Ale mě se zatím stějí tím, že mi zadělávají auto. Ale jako nepředstavitelně. To jste v myčce a horkou vodou hodinu, to je plast, to je nějaký teflon nebo co to mají. A to je jenom proto, že si netroufnou. Protože oni říkají, to je důležitý, ten cyklista, když jede nahrbený a je takovej jako šlap, prostě pro toho dravce v době, kdy má ty mláďata, on to hlídá, je to takový nějaký nepřítel, vetřelec, jako pták nebo co? To nemluví o koloběžkách. Si to představte, že pojedete na koloběžce, tady u nábřeží v Praze, kde máte taky ten cyklopruh, no čili u vody, bílej, kulhá, nemocnej racek. No tak přijde přírodní policie. Takhle, na mě si netroufnou. Kde jorla létadele, tak... Ale jestli máte nějaký pršáček takovej a drobnější postavu a šlapete, zapomeňte na cyklostezky, to skončí tak, že tam ráno bude peří a vaše bunda.